A v první třetině, jo? Takhle? Jo. Lubrikant. Na lubrikant je vždycky dost času. Tak si taky namoc aspoň. No, pořádně to namáš. Tak jo. Až na konec? Ne, takhle stačí, takhle. A takhle, jo? Chceš podržet hlavu? Jo. A zaklonit, jo? Jo. Polikej si, polikej. Vojo, kašla tvoje, to je na krk. Polikej, polikej. Jo, už to ne. Blázen. Funguje to, no? Funguje. Dobrý. To polikání je nepříjemný, jak to nemám. No dobrý. Dobrý, můžu ven? Můžu tam to večera. Do dvou díje. Tak cajk. Cajk. Dík. Ty krásná. Teď to opláchneme a další. Kdo jde další?